Díky, že na našich dětech spočívá tvá ruka a ochraňuješ je na duchu, na duši i na těle. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Amen. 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 So our preschoolers and our school kids, you can go to Takže kids church now. teďka, jak předškoláci, tak školáci můžete jít do dětské církve. Start preaching. I do too. As the kids, bye. Have a great time. Čau, čau. If you're new here, if you're here the first time, Pokud jste tady noví, nebo pokud jste tady poprvé, you're allowed to move, you're allowed to clap your hands. tady člověk se může pohybovat, tady člověk může tleskat, You're allowed to sing loud. tady if you člověk want může to. zpívat z plna hrdla, As chcete-li. you've noticed, it's not quite a quiet place here. Jak jste si všimli, tak není to úplně takové jako tiché místo, takový tichý And this kostel. place, this time now, A tenhle ten čas před námi is for our Heavenly Father, for our Lord Jesus. je věnován našemu nebeskému Otci, našemu Pánu Ježíši. And so today we've had it on our heart to sing about His greatness, that He is Lord. A dneska jsme měli na srdci, že chceme zpívat o jeho velikosti, že on je Pán, That He's in charge, He's in control. že on to má pod kontrolou, on to tady vede. And it's good to remind ourselves that He is in Je control. dobré si připomínat, že on má věci pod Because a kontrolou. lot of things in this world are out of control. Protože hodně věcí v tomhletom světě se vymyká kontrole. But we follow Christ and He is in control and we can know that and be secure in that. Ale my následujeme Krista, který má věci pevně ve svých rukou a v tom můžeme najít svou jistotu. Yeah? So, you see we're 3 people here. You're the rest of the worship team. Takže vidíte, že my jsme tady 3, takže vy jste zbytek chválícího týmu teďka. So, we're counting on you. Takže počítáme s váma. All right. We would need the words so we can sing. There you go. Sing it with us. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord of the nations. Sing it again. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord of the nations. Let's sing it one more time. Jesus. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord of the nations. He is. He is enthroned in justice. Yeah, yeah, yeah. He is enthroned in righteousness. Yeah, yeah, yeah. Jesus has overcome the enemy of our souls. He is our strong deliverer. Hey, yeah. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je. Pánem národů. Sing it again. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je.
Ježíš Pánem je, Pánem národů. On vládne vždy podle práva. On vládne vždy spravedlnosti. Ježíš už přemohl nepřátelé duše mé. On je náš silný vysvoboditel. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je. Ježíš Pánem je. Pánem národů. Jesus Christ is Lord. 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 Lord of nations. Sing it one more time. Jesus. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Lord of nations. Last time, Jesus. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Lord of nations. He is enthroned. He is enthroned in righteousness. He's enthroned in righteousness. Yes, he is. Jesus has overcome the enemy of my soul. He's a strong deliverer. Jesus Christ. You sing it. Jesus Christ.
slepé oči uzdravil, není žádný, jako ty Bůh náš. Do temnoty záříš nám, z popela nás pozvedáš, není žádný, jako ty Bůh náš. Větší je náš Bůh, nade vše silný, větší si náš Bože, než nikdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, náš Bůh. Větší je náš Bůh, nade vše silný, větší si náš Bože, než nikdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, náš Bůh. Sing it one more time from the beginning. Water you turned into wine. Open the eyes of the blind.
Díky, Pane, že stojíš při nás, že nejsi proti nám. Ty jsi, Pán, ty jsi všemoucí Bůh. Tebe uctíváme, jsme ti tak vděční. Pane, k tobě pozvedáme ruce. Není nikdo větší, nikdo silnější než ty. Žádný jiný Bůh kromě tebe není. Ty jediný jsi Pán a Král. Jméno Ježíš. Jméno nade všechna jména. Chválíme tě. Chvála tebe. Chvála tebe. Chvála tebe. Splendor of
Pane, modlíme se names we put there. za všechny ty lidi, jejichž jména jsme dali sem na kříž. Pray, Lord, that they will see how great you are. Modlíme se, aby oni spatřili, uviděli, jak velký jsi. Pray that their hearts will open Modlíme se, aby se jim otevřela srdce. and they will hear your message of love and hope and salvation. Aby uslyšeli tvé poselství lásky, naděje, záchrany. And they will receive you as their Lord and Savior. Aby tě přijali jako svého pána a Thank you, spasitele. Lord, for salvation, for our families, our friends, Díky, our Pane, za záchranu našich rodin, přátel, kolegů. for all the children and the youth that are here. Za všechny ty děti a mladé. Thank you, Lord, that Díky. they will understand they need you, they need a Savior. Že pochopí, že tě potřebují, že potřebují zachránce. Thank you, Lord, that whole households will be saved. Díky, Pane, že budou zachráněni celé domácnosti. Thank you, Lord. Díky, Pane. Thank you for repentance and salvation. Díky za pokání a za záchranu ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Sing it together one more time. How great is our God. How great is our God. Sing with me. How great is our God. Oh, we'll see how great is our God. Jak velký je Bůh náš, se mnou zpívej, velký je Bůh náš. Všichni uvidí, jak velký je Bůh náš. Je Bůh náš, se mnou zpívej, velký je Bůh náš. Všichni uvidí, jak velký je Father, we worship you. Otče, uctíváme tě. Is no one more worthy than you. Nikdo nebyl a není nikdo, kdo je více And hoden there never chvály will než ty. Nikdy ani nebude nikdo takový. You deserve everything, Father, our praise, Tobě patří our všechno, Otče, naše thanksgiving, chvála, naše our díkovzdání, devotion, our worship, our naše obedience. oddanost, uctívání, poslušnost. You're God, Ty jsi Bůh, and we're not. my ne. We worship you, Father, Uctíváme tě, Otče, like you deserve. tak, jak ti to náleží. Thank you, Father. Díky, Otče. You meet our needs. Ty naplníš naše You potřeby, heal our bodies. uzdravuješ naše tělo, You lead us, you guide us, vedeš nás, provázíš, you protect us. ochraňuješ nás, You love us miluješ nás with an everlasting love. věčnou láskou. Thank you, Father. Díky, Otče. Now, Father, we want to bring an offering to you. Otče, my ti chceme Our přinést tithes, our dary, thankfulness. svoje desátky, svoji vděčnost. It's our way of saying to you every single week and every month, A každý ten týden, každý měsíc je to náš způsob, you're jak our ti říct, source, že ty jsi naším and zdrojem we honor you. a tebe ctíme. So we thank you, Father, Ti děkujeme, Otče. in the mighty name of Jesus. V mocném Ježíšově jménu. Amen. Amen. So if you would like to give treasure chest or online, that's up to you. Nyní můžete dát tak, jak chcete, jestli tady Do it do with all your heart, truhličky whatever you do. nebo převodem. Udělejte to, co máte na srdci. Thank you, massive worship team, Děkujeme masivnímu pěveckému sboru, which I am normally not part of. jehož obvykle nejsem součástí. As you could probably tell from my off rhythm. Jak jste asi poznali už na tom, jak mi to ťukalo mimo rytmus. Praise God. Tak chvála Bohu. So we're in a little time squeeze today. Dneska máme malinko časovou tíseň. I have to finish on time. Já musím totiž dokázat včas. Everybody say, poor Pastor Jerry. Tak všichni politujte, chudáček pastor Jerry. So I have a time limit, Takže mám na to časový limit. and that's when Jesus comes back. A protože pak se vrátí Ježíš.
No, actually, our kids are headed off to, many of them are headed off to Levite camp Spousta today. dětí nám totiž odjíždí na tábor Levitu dneska. And the ones that are not going in cars have to be at a bus at A kdo nejede autem, musí být 12:50, včas I believe, na you autobus say? se dostavit, že? Či 12:50 už tam musí být. So, how many of you promise to listen quicker? Tak prosím vás, slíbíte mi, že budete poslouchat hebitěji? So, we've been doing a series My tady mám takovou sérii called God Says. nazvanou Bůh říká. So, we can do about anything in the Bible except the things that God didn't say. Jako my, že jo, můžeme mluvit vlastně o všem možném v Bibli, kromě teda věcí, které vyloženě Bůh And neřekl. as you see, that's my thing. A jak vidíte, tak dneska je to i to téma. God says, I didn't say that. Bůh říká, to jsem neřekl. God says a lot of things. Bůh říká hodně věcí. But there's a lot of rumors going around that God says things that he didn't say. Ale po světě se šíří spousta takových řečí o tom, co Bůh řekl údajně, And it's important přičemž for je us neřekl. to know. A pro nás je důležité tohleto vědět. In Acts 2:17 Ve Skutcích 2:17 says, in the last days God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will dream dreams. tam se píše: I stane se v posledních dnech, praví Bůh, že vylejí ze svého ducha na každé tělo. Vaši synové a vaše dcery budou prorokovat, vaši mladíci budou vídat vidění a vaši starci budou mívat sny. So if you fall asleep during this message, I expect you to wake up with a spiritual dream. Takže pokud mi během kázání usnete, tak očekávám, že se Okay. probudíte s duchovním snem, že jste měli, jo? Verse 18, even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy. Verš 18. I na své otroky a na své otrokyně v onech dnech vylejí ze svého ducha a budou prorokovat. Father, thank you for your word. Otče, díky za tvé slovo. Thank you that we have ears to hear, Díky, že máme uši ke slyšení, hearts that understand. srdce k porozumění. We want to receive what you are saying today. Chceme přijmout, co nám dnes říkáš. And we want to understand what you're not saying. A chceme také rozumět, co neříkáš. We thank you in Jesus' name. Děkujeme ti ve jménu Ježíše. Now, we believe that God gave us the Holy Spirit Věříme, že Bůh nám dal Ducha Svatého, to help us in so many different ways. aby nám pomáhal mnoha různými Some způsoby. people focus on the Holy Spirit and his jobs, and they push him in this little corner. Někteří lidé se soustředí na určité role Ducha Svatého a trošičku ho zatlačí do kouta. Only the gifts of the Spirit. Jo, že jenom projevy Ducha. But he has so many jobs. Ale on má tolik různých To help rolí, us. kdy nám pomáhá. And if I could sum up all of it, A kdybych to měl všechno sesumírovat, the Holy Spirit's job is to help us to communicate with God and for God to communicate with us. tak Duch Svatý nás uschopňuje ke komunikaci mezi námi a Bohem. And there's so many ways that he does that, A je spousta způsobů, jakými to dělá. individually and corporately. Individuálně a pak společně. And it's such a blessing to know that he's given us his Spirit. Je to takové požehnání vidět, že nám Otec dal svého That Ducha. God is speaking to us. He's leading us. Že k nám Bůh mluví, We're že not nás alone. vede. Nejsme sami. We're not alone. Nejsme We sami. don't have to figure this all out by ourselves. Nemusíme na všechno přijít sami. We have a teacher, Máme učitele. someone who's leading us. Máme někoho, kdo nás For vede. us forgetful people, somebody that reminds A us. pro nás zapomnětlivce někoho, kdo nám také věci He připomíná. helps us in so many ways. On nám pomáhá tolika způsoby. And we need to learn to depend on him My se musíme naučit na něj spoléhat. and not just people. A nejenom na lidi. Now I'm going to give you a list of expressions Já tady How he mám communicates takový with us. seznam různých výrazů, jak s námi komunikuje. and it's just real quick Jen tak rychle. and it's not limited to this list. A to není nějaký jako vyčerpávající seznam. Prophesying. Proroctví. He will testify about the Father to us. Bude nám dosvědčovat o Otci. The Holy Spirit teaches Duch us. Svatý nás učí. He reminds us of what God has said. Připomíná nám, co He Bůh řekl. guides us into all truth. Uvádí nás do veškeré pravdy. He shows us things to come. Ukazuje nám věci, které mají He přijít. receives from Jesus and makes it known to us. Přijímá slova Ježíše, nám je ukazuje. We're encouraged in the book of Hebrews to hear what the Spirit of God is saying. V knize Židům je napsáno, že jsme vybídnuti k tomu, abychom slyšeli, co Duch Boží praví. I believe that God is speaking more than we're listening.
A věřím, že je to tak, že Bůh mluví víc, než co my slyšíme, And nebo na kolik my nasloucháme. besides these, there are the gifts of the Spirit, Kromě těchto věcí, které jsem zmínil, jsou ještě další the dary word of ducha, knowledge, the word of wisdom, slovo poznání, slovo prophecy, moudrosti, tongues and interpretations, proroctví, jazyky, výklad visions, jazyků, dreams, and much more. vidění, sny, více věcí. God has different tools, different ways, different methods. Bůh má různé nástroje, různé způsoby, různé metody. God uses my wife many times in dreams. Mnohokrát Bůh použije třeba mé ženě dá sny. You're a dream. Vy jste vysnění. She had a dream Ona měla sen, that we were going to have a baby. že budeme mít miminko, And it wasn't a real baby a ne tedy jako doslova miminko, jako dítě, because all our babies are grown. protože všechny naše děti už jsou dospělé. My first baby is 48 years old. Nejstarší už je 41. So we knew it wasn't kids. Takže víme, že to And we began nebylo to jako pray. dítě. Jo? Ale tak jsme se začali modlit And that's when God spoke to us that we were to start this church. a tehdy k nám Bůh promluvil, že máme založit tenhle ten sbor. Through a dream. Prostřednictvím snu. Anyway, No, každopádně. there are authentic manifestations of the Holy Spirit. Existují autentické projevy Ducha Svatého. And there are false and counterfeit manifestations of the Holy A Spirit. existují falešné projevy a podvrhy. Even demonic deceptions Dokonce i démonické podvrhy nebo that klamy, some claim to be real. o kterých lidé pak někteří tvrdí, že to je to pravé. And here's the problem that many of us maybe have experienced. A tady je ten problém, se kterým jsme se možná mnozí setkali. You hear so many false prophecies, Člověk slyší už tolik falešných false proroctví, words falešných slov, that were supposed to come from God. které údajně měly být od Boha. Some of them very weird. Některé z nich velmi, velmi podivné. How many have ever heard a weird word? Kdo už jste slyšeli nějaké takové jako A podivné weird. jako slovo od Boha, jo, že? Somebody just, and it amazes me sometimes how loosely we use the term God said. A někdy já žasnu nad tím, s jakou volností my používáme výraz Bůh řekl. To If Bůh I říká. heard you all whispering and said, Pastor Jerry said, Jo? Kdybych vás slyšel, jak si šuškáte a říkáte, pastor Jerry říkal, and Pastor Jerry didn't say it, a pastor Jerry by to ale neřekl ve my first skutečnosti, reaction would be anger. tak moje první reakce by byla, že confusion. bych se hněval, zlobil. What did I say? Pomátlo mi to. Cože jsem to prý What řekl? did I say? Cože jsem to I řekl? didn't say that. Tohle jsem neřekl. I didn't say that. Tohle jsem neřekl. God says, I didn't say that. A Bůh říká, tohle jsem neřekl. And we're sometimes just to be more convincing, we say, God said Ale to me. kolikrát my jenom, abychom to jako řekli přesvědčivěji, tak řekneme, Bůh mi řekl. The number of times over the years A za ty, jako tolikrát už za ty roky, that someone has come to me, někdo za mnou said, přišel a říkal, well, God said I should come to this church. Bůh řekl, že mám chodit do tohohle sboru. And 2 weeks later, God said they should leave this church. O 2 týdny později jim Bůh řekl, že mají odejít z tohohle sboru. And it left me very confused. Tak já jsem z toho takový dostal zmatený potom. I thought God knew what was happening. Já jsem si myslel, že Bůh jako And má he přehled sent you o tom, here. jo, co se děje, že vás tady And now- jsem poslal, He's sending you away. teďka, že vás posílá jako pryč, jo. And I'm left with this thought, God doesn't speak to you. Takže mně už zůstává jenom usoudit, že Bůh vám nemluvil vůbec. And most of the time it's they came because they liked something and they left because they didn't like something. Většinou to bylo tak, že ten člověk přišel, protože se mu tady něco líbilo a odešel, protože se mu tady něco And we nelíbilo. have to be so careful A my si musíme dát tolik pozor, how we throw that term around. jak tady jako takhle používáme ten termín. God does speak, Bůh mluví, but sometimes we pollute the water so much that people are just suspicious. ale někdy my tu vodu tak znečistíme, že lidi už potom jsou podezíraví. Skeptical. Skeptičtí. Does God speak? Jako mluví teda Bůh? Is this all kind of imaginary? Nebo je to všechno jen taková jako představivost? The truth is God does speak. Pravda je taková, že Bůh mluví. And I gave you a small list of some of the ways that he does speak A to dal us. jsem vám takový stručný seznam některých způsobů, jak jim k nám mluví. And I didn't even list a bunch of them. A spoustu z nich jsem ještě nejmenoval.
I'm going to give you quickly a list of verses. I'm going to read them Tady mám takový seznam where God says, I didn't say that. veršů. Pročteme si, kde Bůh říká, že něco neřekl. First one is Deuteronomy 18, První je Deuteronomium 18, verse 20 to 22. verše 20 až 22. But a prophet who presumes to speak in my name, anything I have not commanded, or a prophet who speaks in the name of other gods is to be put to death. Ovšem prorok, který by jednal povýšeně a mluvil v mém jménu slovo, které jsem mu promluvit nepřikázal, anebo by mluvil ve jménu jiných bohů, takový prorok zemře. You may say to yourselves, how can we know when a message has not been spoken by the Lord? If what a prophet proclaims in the name of the Lord does not take place or come true, that is a message of the Lord has not spoken. That prophet has spoken presumptuously, so do not be alarmed. Možná si v srdci řekneš, jak poznáme slovo, které Hospodin nepromluvil. To, co promluví prorok v Hospodinově jménu a nestane se to, jestliže se to slovo nenaplní, nepromluvil to Hospodin. Ten prorok to řekl v domýšlivosti, neměj z něj strach. Jeremiah 14:14. Jeremiáš 14:14. Then the Lord said to me, the prophets are prophesying lies in my name. I've not sent them or appointed them or spoken to them. They are prophesying to you false visions, worthless divination, and the deceit of their own minds. Hospodin mi řekl, klam prorokují proroci v mém jménu. Neposlal jsem je a nepřikázal jsem jim nic, nemluvil jsem k nim. Prorokují vám klamné vidění, věštbu, nicotnost a podvod svého srdce. Jeremiah 23:16. Jeremiáš 23:16. This is what the Lord Almighty says, do not listen to what the prophets are saying to you. They fill you with false hopes. They speak visions from their own minds, not from the mouth of the Lord. Toto praví Hospodin zástupů. Neposlouchejte slova proroků, kteří vám prorokují. Balamutí vás. Vyslovují vidění svého srdce a ne to, co je z Hospodinových úst. Unless you think that's an Old Testament problem. Kdybyste si náhodou mysleli, že to je jenom starozákonní problém, Mark 13:22. tak Marek 13:22. For the false messiahs and false prophets will appear and perform signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. Neboť povstanou falešní Kristové a falešní proroci a budou činit znamení a divy, aby kdyby to bylo možné, svedli vyvolené. Matthew 7:15. Matouš 7:15. Watch out for false prophets. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves. Mějte se na pozoru před falešnými proroky, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. I only have 30 more. Už jich jenom 30. 2 Timothy 4:3. 2. Timoteovi 4:3. For the time will come when people will not put up with sound doctrine. Instead, to suit their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. Neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení, nýbrž si podle vlastních žádostí budou shromažďovat učitele, aby jim říkali, co je jim příjemné. Jeremiah 5:30. Jeremiáš 5:30. A horrible and shocking thing has happened in the land. V zemi dochází k hrozné a otřesné věci. The prophets prophesy lies, the priests rule by their own authority, and my people love it this way. But what will you do in the end? Proroci prorokují lživě a kněží berou věci do svých rukou. A mému lidu se to tak líbí. Co však budete dělat na konci toho všeho? 1 John 4:1. 1. Janův 4:1. Dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world. Milovaní, nevěřte každému duchu, ale zkoumejte duchy, jsou-li z Boha. Neboť do světa vyšlo mnoho falešných proroků. And this is how you can recognize the Spirit of God. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh is from God. Podle toho poznávejte ducha Božího. Každý duch, který vyznává Ježíše Krista, jenž přišel v těle, je z Boha. But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. This is the spirit of the Antichrist, which you have heard is coming and even now is already in the world. A žádný duch, který nevyznává Ježíše Krista, jenž přišel v těle, není z Boha. To je ten duch Antikrista, o němž jste slyšeli, že přichází a který již nyní je ve světě. I had many more, but I just eliminated them. Jako mám jich opravdu mnoho dalších, ale už jsem je jako vyřadil tady z toho seznamu. Myslím, že už je vám to jasné. God does not like
others speaking for him things that he didn't say. Bohu se nelíbí, když lidé jeho jménem říkají věci, které neřekl. God doesn't want us speaking for him things that just the things you want to hear. Jo? Bůh nechce, abychom za něj říkali věci, které, jako ty věci, které se vám jako chce poslouchat. I have been a Christian a long time. Já už jsem křesťan jako dlouhou dobu. I've experienced hundreds, maybe thousands of altar calls. Už jsem zažil stovky, možná tisíce takových těch výzev na Where modlitbu I dopředu. would come up for prayer, Jo? Já jsem prostě přišel, aby se za mě někdo and somebody modlil would lay hands on a me někdo na mě položil ruce and say something to me. a teďka mi něco říká. And if all of those had come true, A kdyby se to všechno naplnilo tohleto, I would not be here. tak bych nebyl tady. I would be pastoring church of thousands. Jo? Byl bych pastorem sboru, kde jsou tisíce lidí. I would have a worldwide ministry. Měl bych celosvětovou službu. I would be wealthy beyond belief. Byl bych neuvěřitelně bohat. I would have gifts of the Spirit flowing out of every pore of my body. Jo? Prostě z každého poru těla by proudily dary ducha. And not one of them Ani jeden z nich. ever spoke a word to me that Ani jeden said, z nich. Jerry, if you don't change your ways, you're going to be in trouble. Ani jeden z nich mi nikdy neřekl, Jerry, jestli nezměníš svoje cesty, dostaneš se do problému. The greatest percentage of the words I was ever given was something they thought I wanted to hear. Jo, to obrovské procento těch slov, která jsem obdržel, bylo něco, co se ten člověk domníval, že asi budu chtít slyšet. Hello? Jo? But I don't only need to hear the happy stuff, Ale já nepotřebuju slyšet jenom takové ty hezké věci. especially Obzvláště, if it's not from God and it's not true. když to není od Boha a není to pravda. Because so many people have been sent down the wrong road Protože tolik lidí to svedlo na špatnou cestu. from words that were supposed to come from God. Slova, která údajně pocházela od Boha. They left churches, they started ministries, they left their husband or wife, many things because God said. Odešli ze sboru, založili si nějaké vlastní služby, nebo opustili manžela, manželku, protože prý Bůh řekl. And God didn't say. Bůh neřekl. But we assume because there was a man in the pulpit, there was somebody praying for people, that it had to be true. Ale my jsme prostě předpokládali, že když je to člověk zakazatelnou, nebo někdo se za někoho modlí, že to prostě asi bude muset být pravda. And God wants us as his people to be more discerning, Bůh po nás, svém lidu, chce, abychom měli větší rozlišení, to rozpoznání. know 100% that God still speaks, Abychom 100% věděli, že Bůh stále mluví, but he wants us to know how to tell the difference whether it's man's own mind and thoughts and feelings or ale God. chce, abychom dokázali rozeznat, jestli to je zrovna slovo, které člověk říká tak jak si ze svých pocitů a ze svých myšlenek, anebo jestli je to od Boha. So how do we test the spirits Takže jak tedy so that we're zkoumat not deceived? duchy, abychom nebyli svedeni? The first one Tak první is it scripturally consistent? je, zkoumejte, zda je to v souladu s písmem. 2 Timothy 3:16, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. 2. Timoteovi 3:16. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování, k výchově ve spravedlnosti. So that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Aby boží člověk byl takový, jaký má být, důkladně vystrojený ke každému dobrému skutku. Many of those times at the altar, Hodně těch okamžiků u oltáře I needed correction, jsem potřeboval nápravu, korekci. and I heard happy thoughts. A slyšel jsem šťastné myšlenky. I needed God to turn me inside out Potřeboval jsem, aby mě Bůh úplně obrátil na ruby. and say, Jerry, Aby řekl, Jerry, I see how you're really living. já vidím, jak opravdu žiješ. And if you don't repent, Jestli neučiníš pokání, I will reveal it to everyone. tak to všem ukážu.
I recently read about a man of God Nedávno jsem četl o jednom that we božím muži, respected kterého so jsme much. my velmi respektovali. We thought My jsme si if there's mysleli, any man jestli je nějaký člověk, that has more integrity který má prostě více bezúhonnosti, and is closer to God than this man, jo, je-li vůbec nějaký člověk, který by měl We víc don't know bezúhonnosti a byl blíž k Bohu než tenhle ten we člověk. respected this man. My jsme tak respektovali tohoto And člověka. 2 months ago, A před 2 he měsíci resigned from his church rezignoval ze svého sboru, because of secret sin. protože měl tajný hřích. I won't go into the details, but I was left wondering, why didn't someone speak to him? Já nebudu probírat detaily, ale prostě jsem si říkal, proč mu někdo něco neřekl. Probably has one of the largest churches in America. Jo, pravděpodobně jeden z největších sborů ve státech. Not anymore. No, už ne. He needed to hear the voice of God. On potřeboval slyšet Boží hlas. We need to hear the voice of God. My potřebujeme slyšet Boží hlas. We need to hear teaching, rebuking, correcting, and training. My potřebujeme slyšet učení, usvědčování, napravování, výchovu. Is it scripturally consistent, Je to v souladu s písmem? what I'm hearing? To, co slyším. Is it saying the truth of what is going on in my life? Sděluje to, říká to tu pravdu o tom, co se děje v mém We životě. know the scripture in Hebrews 4. My známe ty verše z Židům 4. The word of God is alive Slovo Boží je and živé, powerful činné, and sharper than any Yeah. two-edged sword. ostřejší než jakýkoliv dvousečný It meč. divides down between spirit, soul, and body, Pronikáš na rozhraní ducha, duše, těla. revealing the Zjevuje, thoughts and the intents of my heart. odhaluje myšlenky a záměry mého srdce. Is that we're doing that? Dělá to slovo tady tohleto? Or is it just emotionally moving me, bringing some tears, and oh, it's going to be wonderful? A nebo mě to jak tak jako citově rozrušilo a přivedlo mě to k slzám a to je skvělé. And then 30 years down the road, I'm exposed and my whole life crumbles. A o 30 let později je všechno odhaleno a celý můj život se zhroutí. The second one is examine the fruit of the messenger. Druhá rada je, zkoumejte ovoce daného posla. Matthew 7:16. Matouš 7:16. By their fruit you will recognize them. Do people pick grapes from thorn bushes or figs from thistles? Po jejich ovoci je poznáte. Což se sbírají z trní hrozny nebo z bodláčí fíky? Likewise, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. Tak každý dobrý strom nese dobré ovoce, ale prohnilý strom nese špatné ovoce. Maybe we need to redefine fruit. Možná budeme muset nějak předefinovat, co je to ovoce. If fruit is just big churches, Jestli ovocem jsou pouze velikánské sbory online ministries, a online služby, what is the fruit? ne, co je toto We know what ovoce? the fruit of the Spirit is. Jako známe Love, joy, ovoce peace, ducha. patience, je? gentleness, Láska, goodness, radost, pokoj, milost, jo, to všecko. Those type of identifications require us to get to know somebody well enough to see their true colors. Abychom mohli provést takovouto identifikaci, tak musíme toho člověka dostatečně poznat. Seznámit se s ním natolik, abychom poznali, jaké má opravdové barvy. True colors. It's easy to admire someone from a distance and put them on a pedestal and imagine them as this perfect being. Jo, je strašně jednoduché takhle z dálky někoho obdivovat, dát si ho takhle na podstavec a udělat si z něho takového ideálního člověka. Go play Monopoly with them. Běžte si s něma zahrát Monopoly třeba. Go play something with them or see how they react. Běžte se s něma zahrát nějakou hru, vidíte, jak bude reagovat. The third one is get to know the true voice of the Holy Spirit and how he leads us. Třetí rada. Obeznamte se s pravým hlasem Ducha Svatého a způsobem, jakým nás vede. Here's the truth.
Pravda je taková. The Holy Spirit speaks to us all the time. Duch svatý k nám mluví pořád. All the time. Pořád. You say, God, help me. Vy řeknete, Bože, pomoz mi, Help me lose 30 pounds. pomoz mi shodit 15 kilo. And the next meal, you hear the voice of the Holy Spirit say, you don't need that. A u dalšího jídla slyšíte hlas Ducha svatého, jak vám říká, ty nepotřebuješ takovou porci. And you say, I didn't hear that. A vy si řeknete, nic jsem neslyšel. No. Lord, I want to be more physically fit. Pane, já chci být fyzicky zdatnější. They go for a walk. Tak se běž projít. Oh, but this couch feels so good. No ale já mám tady ten měkoučký kauček. We hear him, My ho slyšíme. not just in those areas. Ne pouze v těchto oblastech. Pray, Modlíš read se. your Bible, Modlete se, čtěte Bibli. talk to someone, Mluvte s love někým. your spouse, Modli Spend some se, time čti with your Bibli, kids. Miluj svého manžela, miluj svou manželku, trav čas se svými Don't steal dětmi. that pencil from work. Neber si tu tušku z práce. He talks to us all the time. Neustále k nám mluví And we practice not listening. a my se cvičíme v neposlouchání. Know his true voice and how he leads us. Poznávejte ten jeho skutečný hlas a jak nás vede. If we're not listening to the little things, don't expect him to speak the big things. Jestli ho neposloucháme, nenasloucháme mu v těch malých věcech, tak neočekávejte, že uslyšíte ty velké. Only when we know the real voice of the Holy Spirit can we recognize the deep fakes. Jo? Jenom když známe skutečný pravý hlas Ducha Svatého, tak poznáme ty deepfakey. And there's more and more of those. A těch je víc a víc. The next one, he leads us into a life transformation, not just happy circumstances. Další věc je, že Duch Svatý nás vede k proměně života, nejenom do spokojených poměrů. And I mentioned this before. Be ready to hear the hard truth. Jo, já už jsem to zmínil předtím. Buďte připraveni si vyslechnout taky ty těžké pravdy. A lot of people only enjoy church that's always cheerful. Jo, hodně lidí má rádi jenom sbory, které jsou takové věčně veselé. I love a good time too. Jako já taky se rád dobře But pobavím. church definitely isn't dancing and jumping and singing and party time all the time. Ale církevní sbor to není prostě jenom samé šaškování, skákání, radování se a party. Because God's trying to transform us, Protože Bůh se nás snaží renewing proměnit, our mind, obnovit naši our mysl, actions. naše jednání. It's not supposed to be miserable. Jako nemáme být takový jako všichni It's supposed to be mizerii, submission to him because we love him. ale má to být prostě z oddanosti jemu, protože ho milujeme. And that requires oddanosti for us lásky. to be honest with ourselves. A na to je potřeba, abychom k sobě byli upřímní. The next one is the Holy Spirit will promote unity, not separation from the body. A další věc je, že Duch Svatý bude podporovat jednotu, ne odloučení se od těla. Ephesians 4:3 make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Efeským 4:3. Usilujte zachovávat jednotu ducha ve svazku pokoje. There are thousands of loner Christians that feel like God told them to leave a church and now they're out there by themselves going nowhere. Jsou tisíce takových těch osamělých jezdců, křesťanů, kteří jsou přesvědčení, že prostě Bůh jim řekl, aby odešli ze sboru a teďka se tam někde vyskytují sami a nesměřují nikam. It wasn't God. Nebyl to Bůh. God has called us out of darkness and into his light. Bůh nás povolal z temnoty do svého světla. He's called us out of separation into a body, On into a nás family, into povolal His z osamělosti, odloučení do svého těla, do své rodiny, do svého společenství. oh, I can worship God alone in the forest. Já můžu Boha chválit, klidně o samotě třeba v lese. Show me the Bible verse Tak mi to ukaž někde ten that biblický says verš, you are the church který alone. říká, že ty sám o sobě jsi církev. Well, I feel like God spoke to me No ale já mám dojem, že teda Bůh ke and mně he gave promluvil. me peace. A že mi v tom dal pokoj, já v tom mám pokoj. Where's the Bible verse about giving you peace? Kde máš ten biblický verš v tom, že to je takhle s tím pokojem?
You know what that means? Víte, co to znamená? It means your heart is so hard it doesn't bother you anymore. To znamená, že vaše srdce už je tak tvrdé, že už mu to nevadí. God's word Boží is the slovo standard, je standard. not Je my ten feelings standard. or Ne experiences moje pocity ani zážitky, or my hurts. ani moje I'm not zranění. going to church. God led me out of church because I got hurt. Já už do církve nepůjdu, Bůh mě vyvedl z církve, protože tam mě někdo ublížil. The Lord says, forgive. Víte, Pán říká, odpouštěj. Forgive. Odpouštěj. Well, he didn't speak that to me. No, mně to neřekl. Yeah, he did. Ale ano, ale řekl. Examine the content of the message. Zkoumejte obsah poselství. Is it focused on God's glory and the advancement of his kingdom, or is it self-serving and focused on human desires? Je soustředěné na Boží slávu, na budování jeho království, anebo spíš na sebe, na vlastní touhy. Most of the words that I received that were wrong started with, and you will. Většina těch slov, která byla šejdrem, co jsem obdržel, začínala a ty pak něco v budoucím čase. One Ty- guy prophesied over me in Budapest Jeden člověk takhle nad mnou prorokoval v Budapešti, that I would have international partners in Sweden and in England, že budou mít mezinárodní partnery ve Švédsku a v Anglii and they would send me lots of money. a že mi budou posílat hodně peněz. I haven't met them yet. Ještě jsem je nepotkal. I don't even know anyone in Sweden. Jako a ve Švédsku vlastně nikoho neznám. And I keep wondering, Tak si pořád říkám, I mean, she said too bad. every general that has cancer in Nigeria is trying to send me money. Jako kdejaký generál umírající na And rakovinu India v and Nigerii everywhere mi else. chce posílat peníze, že? Nebo nějaký indický And I get emails maharaja. all the time that Že? Dostávám e-maily prostě. God spoke to jo, them že Bůh to send jim me přece $7 million. že mi mají poslat $7 milionů. Man, I'm blessed. Já jsem tak požehnaný. I'm a billionaire Já jsem vlastně miliardář. with nothing. A akorát nic nemám. Hallelujah. Tak haleluja. Did he get your email too? Cože, i vy jste dostali ten e-mail? I thought I was the only one. Já jsem myslel, že jsem ten jediný. No. The next one is, does the messenger demonstrate love and humility? Další poznatek. Projevuje daný posel lásku a pokoru? 1 Corinthians 13:1. 1. Korinským 13:1. If I speak in the tongues of men or of angels but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Kdybych mluvil jazyky lidskými a andělskými a lásku bych neměl, jsem jako dunící kov nebo zvučící činel. Philippians 2:3. Filipským Do 2:3. nothing out of selfish ambition or vain conceit, rather in humility value others above yourselves. Nic nedělejte ze soupeření ani z ješitnosti, nejbrž v pokoře. Pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. I'm doing really good on time Časově to teda zvládám dobře, because here's the last one. protože tady máme poslední teďka. You know what that means, don't you? Víte, co to znamená, že? Nothing. Nic. This is my first closing. Tak tady je moje první závěr. Seek leadership and community confirmation. Hledejte potvrzení u vedoucích a ve společenství. Have a relationship with the leadership. Mějte vztah s In your local vedením church. ve vašem sboru. Submit what you've heard, Předložte, co jste slyšeli. especially if you're unsure of it. Obzvlášť, pokud jste si tím nejistí. If you come up to me Jako, kdybyste za mnou and you přišli, say, I was at a conference downtown, řekli byste, byl jsem teďka ve městě and na they said I konferenci. would be an internationally known singer, Jo, a oni mě řekli, že ze mě bude mezinárodní zpěvačka. and I know you can't carry a tone, A já o vás vím, že neudržíte že jedinou notu, and you've never sung before, že jste v životě předtím pořádně and you have nespívali no desire to be on the worship team. a že jste nikdy neprojevili zájem o to být v týmu chval, Nah, tak ne. it ain't happening. Jo, to se It ain't nestane. happening. To se nestane. The Lord says you'll go to the
2028 Olympics. Jo, and you Pán will říká, be- že budeš a na high olympiádě jumper. 2028, budeš skákat do výšky. and you're only 4'3". A vy máte 1,20 m třeba, jo, vzrůstu, tak No. ne. There are some things that are so obvious, but and here's a truth that I learned. Takhle některé věci jsou jako hodně jasné, ale tady je takový Listen to me. poznatek, co jsem If se you naučil. don't remember anything else, Prosím vás, kdybyste si dneska nezapamatovali if nic somebody dalšího, says something to poslouchejte. you that's Je- supposed to be from God, Jestli vám někdo bude říkat něco, co je údajně od Boha, and it's the first time you've heard it, a nikdy předtím jste nic takového neslyšeli, forget it. zapomeňte na to. Because prophecy, Nechejte to plavat, protože words proroctví, from the Lord, are a confirmation of what God has already spoken to you. takováhle slova od Pána jsou na potvrzení toho, co už vám Bůh řekl. And if it's new, Jestli je to novinka, it ain't you. tak to není to pro vás. I've tested it so many times. Toto už jsem si tolikrát God, you odzkoušel. didn't speak that to me. Bože, tohle to jsem mi nikdy neřekl. This is totally beyond. Tohle je prostě úplně mimo. God, you told me Bože, ty jsi mě řekl, to come to the Czech Republic. že mám přijet do České republiky. You told us to start this Ty church. jsi nám řekl, že máme založit tenhle sbor. You have led us for 28 years. 28 let nás vedeš, I know what you're telling me, vím, co mi říkáš, and you don't know how many times in the last 28 years we have received words that we are supposed to go somewhere else. jo, a to byste netušili, kolikrát za těch posledních 28 let jsme obdrželi slova, jakože máme jet někam jinam. Well, Pastor Jerry, maybe you're supposed to. Pastor Jerry, možná, že jsi měl jet? No, Ne. because you know what? Víte co? Here's the trick of the devil. To je takový ten ďáblův trik. Doubt. Pochybnosti. Well, what if it is a word of the No, ale Lord? co by kdyby to bylo? Co kdyby to bylo slovo od Pána? Maybe. Možná. God hasn't lost his voice. Jo, Bůh nestratil hlas. I know specifically Já vím konkrétně. when he told me to leave the United States Army. Jo, když mi řekl, že mám odejít z armády, z I know americké armády. specifically Jo, vím where konkrétně, he told us to go. kam nás poslal. I know specifically Vím konkrétně. each time he told us to move. Pokaždé, když nám řekl, že se máme stěhovat. I know specifically Já vím when he konkrétně, told us to start the church in Germany když nám řekl, že máme založit sbor and v when it was Německu, time to leave that church and come here. a kdy byl čas odjet z toho sboru a přijet sem. And every time I receive one of those weird words, Pokaždé, když obdržím tady taková ta podivná slova, I go to the Lord tak jdu k Pánu, and I say, za Lord, could Pánem, it be? a říkám, Pane, mohlo by to být And he ono? always says the same thing to Vždycky me. mi říká stejnou věc. You know what he says? Víte, co mi říká? I haven't lost my voice. Já jsem nepřišel o hlas. If I don't tell you, Když ti to neřeknu já, then I didn't tell you. tak jsem ti to neřekl. God doesn't need Bůh nepotřebuje, Joe Prophet to speak to you. He wants to speak to you. aby k vám mluvil nějaký prorok. Bůh k vám chce mluvit. The role Ta role of the New Testament prophet is different than the Old novozákonního Testament prophet. proroka je jiná než role starozákonních The proroků. Old Testament, Ve starém they had zákoně the law, měli zákon, they were not saved, nebyli they spaseni, did not have the infilling of the Holy neměli Spirit. naplnění Duchem Svatým. They did not have him convicting of sin, righteousness, and judgment, leading, teaching, Neměli and all to that other. usvědčování z hříchu, spravedlnosti a soudu a to vedení a učení a tak dále. The prophets would speak for God Proroci mluvili za Boha to a people that were not connected to God. k lidu, který nebyl s Bohem spojen. But when we got saved, Ale když jsme uvěřili, we all got a special place tak jsme in the všichni presence of God. obdrželi svoje místo v Boží And he přítomnosti. said, my sheep hear my voice. A on říká, mé ovce slyší můj hlas. My sheep Mé ovce hear my voice. slyší můj hlas. So now
Takže teďka God wants a relationship with us. Bůh s námi chce mít vztah. He does use prophecy, word of knowledge, word of wisdom to confirm what he is speaking to us. A používá proroctví a slovo moudrosti a slovo poznání, aby potvrdil to, co nám říká. But it doesn't usually originate Ale from somebody else obvykle to and you've never heard it. nemá svůj počátek v někom jiném a vy to slyšíte poprvé v životě. Would you stand with me, please? Tak prosím, postavme se. God wants to speak to you, Bůh and he does k vám chce mluvit a mluví. speak to you. Mluví k vám. And I need you, first of all, to accept that God does speak to you. A nejdříve po vás chci, abyste akceptovali, že k vám Bůh mluví. Sometimes God says yes, Někdy Bůh říká ano but sometimes he says no. a někdy říká ne. I want you to do something with me, everyone together. Teď prosím, společně udělej mi takovou věc. I want you to lay your hand on your heart. Prosím, ruku na srdce. Father, Otče, we want a heart chceme srdce, that desires to know you které tě chce znát and know the voice of your Holy Spirit. a znát hlas Ducha Svatého. You are with us, Ty jsi s námi and we thank you a my ti for děkujeme all your ministries and help that you give us. za všechny ty služebnosti, za tu pomoc, kterou nám dáváš. We do not desire, Father, to be led astray, Otče, my nechceme být svedeni, to be deceived nechceme být oklamáni. in any way. Žádným způsobem. We are your people, Jsme tvůj lid, and we are your sheep, jsme tvoje ovce. and we hear your voice. Slyšíme tvůj hlas. So, Father, we don't want to be led by our flesh, our selfishness, Tak Otče, nechceme se nechat vést svým tělem, svým Hurts. sobectvím, zraněními or unforgiveness nebo neodpuštěním. of any kind. Žádného druhu. Give us discernment Dej nám to rozpoznání, rozlišení. whenever we hear someone speaking, Když slyšíme, jak někdo mluví, whether it's from you zda je to od tebe, or not. či ne. We want the truth, Chceme pravdu. no matter how hard it is to hear. Bez ohledu, jak těžké to bude slyšet. We want the truth. Chceme pravdu. We are your people. Jsme tvůj lid. We want to be transformed into the image of Christ, Chceme být proměněni do obrazu Kristova. not to be led around by false prophets or the lies of the enemy. Nenechat se vodit falešnými proroky nebo lží nepřítele. Your word tells us Tvé slovo nám that říká, many will be deceived in the last days. že v posledních dnech budou mnozí svedení. And if it were possible, even the elect. A kdyby to bylo možné, tak i vyvolení. Help us, Father, Ale pomoz nám, Otče. not to be led by signs and wonders, Nenechat se odvádět znameními a divy, or the many confusing voices. ani množstvím těch matoucích We hlasů. want to hear from you. Chceme slyšet tvůj hlas. And Father, when we are unsure, we want to seek confirmation through your people. A Otče, když nejsme jistí, chceme vyhledávat potvrzení v tvém lidu. So, Father, we submit to you. Tak se podáváme tobě, Otče. Your word says, he that has ears to hear, let him hear what the Spirit of God is saying. A v tvém slově stojí, ten, kdo má uši ke slyšení, slyš, co praví Duch Boží. We want to hear. Chceme slyšet. So, Father, I pray for each person in this room and the sound of my voice, Tak se, Otče, modlím za všechny tady v sále a za všechny, kteří mě slyší. that you enable us to be more discerning, Aby se nás uschopnil mít to větší not to rozlišení, accept every word that comes just because someone says God said. neakceptovat kdejaké slovo jenom proto, že to někdo uvedl výrazem Bůh řekl. And we thank you, Říká. Father, A tak ti děkujeme, Otče, that we are humble za pokoru and ready to hear, a za připravenost slyšet. that we will not become skeptical or cynical, Kéž z nás nejsou lidé skeptičtí nebo cyničtí, but know that you still speak and lead your people. kéž víme, že ty stále mluvíš a stále We vedeš svůj thank you lid. for that, Father, Děkujeme ti za to, Otče. in the mighty name of V Jesus. mocném Ježíšově jménu. Amen. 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 Are we going to do the worship thing on Friday? Okay. Friday night.
is our next prayer and worship night. V pátek večer máme další večer chval a modliteb. We are fully aware that it's summer Jako je nám naprosto jasné, že je léto and Christians evaporate in the summer. I a don't v know what létě se happens. It křesťané just- jaksi vypařují, nebo jako co se... But we are still going to meet on Friday night, Ale tak jako tak pátek večer bude setkání, se sejdeme. and small or large numbers, it doesn't matter. We're going to pray Ať už and v worship počtu God malém či velkém, na tom because He is nezáleží. worthy. Sejdeme se, abychom se modlili, abychom chválili Boha, protože On je to So you're invited to come on Friday evening. I believe vás it's at 7, right? 7 o'clock in the evening. zveme na 7 hodinu v pátek It večer. doesn't go on for days and hours. Jo, není to prostě jako vícedenní záležitost. It goes jo. on till the Holy Spirit says, "Get out of here." To, vždycky tady jsme do té doby, než nám Duch Svatý neřekne, God tak šup, bless šup už you. ven. Thank you Tak, for being here. Bůh vám požehnej, God loves díky, že you. jste tady, Bůh vás miluje. Last thoughts about the church vacation in October. Ještě pár těch poznámek k církevní, ke sborové dovolené v říjnu. Our goal Naším cílem is to get at least 100 people to go. je tam mít aspoň 100 lidí. We got 98. Máme 98. So you undecideds, Takže kdo ještě není rozhodnut, sign up. tak šup, It's going to be zaregistrovat se. Jo, fun. bude to prima, bude to It's prima. going to be great. Jo, bude to skvělé. God bless you. Bůh vám požehnej. Give some people a hug, Obejměte a někoho, handshake, a smile. potřete si rukou, podejte si ruku, I believe we uspějte have se na some sebe. refreshments to share. Myslím, že máme i nějaké občerstvení.